Jo, takže tamhle bych si chtěl postavit nějaký pěkný baráček. Tam, kde se ještě ubydlíme a... Ty vole. Ne, ty vole, ne, ty vole, ne, ne, ty vole, ne! Výbuch lidi, zdraví vás Skopion u nové série z hry Minecraft. A je to takový, je to server. A na tom serveru, když napíšete Island, tak se objevíte na takovýchto planetkách. Já mám snížený render distance, takže teďka toho moc nevidím. Ale aby se mi to moc nesekalo. No a mají tady různé věci. Jo, teďka víte, že tady jsme na vlastním planetě a mají tady různé pety a jo, tady mám peta. Yeah! Mám domácího mazlíčka, elektrického creepera. Čau. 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 Ne, chci spadnout. No nic, a já si chci udělat normální sérii. Ještě nevím, jak to bude dlouhý a takový. Ale prostě chci... Není to moc nahlas? Ale ne ty vole, tohle sounds. No, aha, ještě moje ten notebook ještě neopravili. No, takže tady... Takže tak. A tak se natěžíme nějaký dřevo. No prostě taky, no tak se natěžíme nějaký dřevo. Jo, čím to bylo? Pit? Jo, tady nám spadnou sapling, super. Počkejte. Varv příkazy, to bude tady, tady, bude tady. Psa petnemo, jo, pej, aha. A, tady. Ze začátku máte kid hráč nebo kid start, takže dostanete takhle tyto věci, což se hodí. Tak, tady máme druhý sapling, super. Je to jako ty normální planety, jestli to jako ta mapa ty normální planetky, jak tam máte, tady to máte jakoby od toho serveru daný, takže tady netřeba není nějaká diamantová planeta, ale máte tady creepře, ale ty vole. Vůbec torčky. No nečum. No a tady. Ne, ty vole, jsem se přeházet. Tak, tady, jo, sype železo. Jo, a teď jsem si vzpomněl, proč ode mě dlouho nevycházely videa? Protože se budu celý červenec na chatě. Ty vole, teď jsem se tě legej. Jsem byl na chatě a ještě budu na chatě, my jsme přijeli na pár dní, co jsme museli vyřídit, takže tady až do pátku jsem. Pak zase odjíždím na 2 týdny a pak už se v srpnu už tady budu. Takže v srpnu by měli zase ode mě vycházet nějaký videa. Takže děkuji. Tak a já na to skoro nevidím. Takže si uděláme nějaký torčky. Jo, takže tady máme vodu, tady železo. Někde ještě. Chtěl železo. Chci železo, tak nic. Ne, koble, že musím se nakopat, sakra. Kolik ho mám? 3, to je málo.
stačí. Tak, tohle. Nemám na to blok, abych se tam dostal. Tak já ještě půjdu něco natěžit, než se nám vypálí železo. Nevím, co mám říkat při těžení kovu, no, takže. Tak natěžíme si kobl. Stále těžíme kobl. Stále těžíme kobl. Creeper na nás čumí. To je debil. Já jsem ho shodil. Tohle, tak. Že už máme nějaký ten. Yes, že. Ne, já jsem si, ano, já jsem si chtěl lehnout. Ne, já jsem si nechtěl lehnout. Takže uděláme si tohle a meč. Díky. Takže my jsme to vzali na ten ostrov, ta tady. Tak já si pak plánuju udělat. Ty velkámo, jestli mě shodíš, což asi pochybuji, ale kdybys mě shodil, tak tě zabijem. Tak plánuju tady vlastně udělat pak prostě mosty přes ty ty. Počkat. Pám tady pak spojit ty ostrovy různýma mostama a takový. Moment. Jo, takže tady máme tohle. Tohle si pak chci vytěžit ten podzol. Je vevnitř něco zajímavé? Asi není v tom nic zajímavý. Ne, hele, kejfka. Super. Vodu tady nechci, tam ty překáží. Tady. To jako všechno? To je jako všechno? Ty vole. Jen kvůli vodě, ty vole. Fakt všechno, ty vole. Ty vole, já se lek. Ty P C S T. Ne. Jak se odvolává P C? Ne. No říte, já jsem tak strašně lek. Debile. Ty kokos, myslím, že jsem spawn pravý creeper, hej. Jo, takže tam nic není. Dobře. Ale ty vole, to jsem tam nechtěl dát. Tak jo. Co to je? To se mi líbí. To se mi líbit. Tak tam jdem. Jenom teďka dojdem tam a já udělám střih. Ty vole! Blbej. Creeper.
Fuj, děláš si takový šoky. Co to je? Aha. Fajn. To chci domů. Enchant. Těm pressure plateům moc nevěřím, popravdě. Takže super, takže máme enchanting, za což se opravdu, ale opravdu rád, že ho nemusím craftit. Aha. Do prdele! Kurva! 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 Čo to dorytě bolo? Ne, nebudu dělat, že mám... To... Ale co to sakra bylo? Co to bylo? Dobře, až uvidím pressure plate, tak mu opravdu nevěřím. Ty vole. OK, no. Tak aspoň tady je železo. Odpadl jsem si celou planetu, ale hlavně, že mám železo. A jako je pod tou lávou něco určitýho? Nebo to zase jenom prostě, že tam je láva? Ne, já jdu radši home. Napapkám, jo, to dřevo potřebuji, sakra. Dřevo. Tohle je mé oblíbené dřevo. Jako vzhledově je to pěkný dřevo. Ještě akáciový. Co to je? Pozor, vyhraší soutěž o nejhezčí Island výhra v vlastním 500. Minecraft server. Wow, nice. Ty vole, vypadám dobře v tom. Se na to si udál do home, je to rychlejší. Takže tady máme na čestku. Já ani nevím, jak dlouho točím. Jo, zamčený. To je creeper, já už ti potřebuji si dělat, už musím schovat, protože mě úplně, já si vždycky úplně tak strašně leknu. Takže tohle můžu zavřít už. Tamhle něco je. Super, začne pršet. Ty už tam nic nemáš.
Tak. Či to se nám vypaluje? Super. No. Warp. Warp příkazy. Tak. Teď se bude trošku sekat, tak se mluvám. Level hlad pet info. Pet info. Mazlík. HP 17 z 20. Damage 1. Hunger 77. Behavátor co? Skull 3 mazlík. Level 1. XP. Aha. Dobře. Ale jak ho mám asi nakrmit, že jo? Počkej, jak ho odvolám? Jo, psa ho vlastně odvolám. Mazlík. Do boudy. Do boudy. Čus. Ježiš, ty jsem bohu do mikráku, už to nebo slyšet. Takže super, takže to bychom měli tohle. Tohle už se nám vypálilo, máme. Máme level 1, takže si očarujeme. Krumpáč. Efficiency 1, super. A v příštím díle začnem, za kamerou chci rozestavět základy našeho baráčku. A tyhle jsem se bugnul. A pak budeme asi, v dalším díle, jako v druhém díle, bych udělal to prčí, tak jsme timelapse, postavil bych barák a to bude asi pak všechno z toho dílu. A z toho dílu to bude taky všechno. S tímto bych se tady s vámi chtěl rozloučit. Znáte to, lajky, odběry, dislajky, komentáře a tak dále. No a server máte v popisku videa, doporučuju, to je jako fakt opravdu dobrý. A já si teďka tady koukám, vyplácím vám Hunger Bar, takže to asi ne. No a s tímto jste s vámi chtěl rozloučit a u druhého dílu z tohohle nebo z této nové série, a nebo z Company of Heroes, nebo z nějakého vlogu, nebo z nějaký challenge a tak dále, zase příště. Zase příště. Čus. Creeper, pojď sem. Čus.